Mám sen stát se jednou velkým režisérem a režírovat filmy. Jeden chlapecký sen? Nezdá se ti u nás v poslední dobou něco divného? Jo, kradeš mi sladkosti a nechceš jít se mnou na labutě. A velké rodinné tajemství. Rodináčku. Můj táta někam jezdí a lže, že nejezdí. Takže to jen a jen na mě. Tak co? Tak jdem. Musíme. Pojedeme k moři. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.